Novinky v oblasti obranných i bezpečnostních technologií přinesl 18. ročník veletrhu IDET v Brně. Odborná veřejnost i další návštěvníci si mohli prohlédnout nové moderní zbraňové komplety. Poprvé se na ploše výstaviště prezentoval Stát Izrael prostřednictvím agentury SIBAT, která patřila k největším expozicím. Přehlídka se tradičně těší velkému zájmu nejen odborné i laické veřejnosti, ale také politických špiček. Na slavnostním zahájení proto nechyběli kromě ministra obrany Lubomíra Metnara a náčelníka generálního štábu Aleše Opaty také další ministři průmyslu, obchodu a dopravy Karel Havlíček a zahraničních věcí Jakub Kulhánek. Mezi nepřehlédnutelné exponáty určitě patřila samohybná houfnice Cezar společnosti Nexter. Nákup 52 kusů těchto děl podepsalo těsně před veletrhem ministerstvo obrany. Na veletrhu byl představen starší model z výzbroje dánské armády. Zcela nový byl ale funkční model kanonové houfnice Dita. Pozornost zejména zahraničních partnerů zaujalo dělo o ráži 155 mm s dostřelem až 39 km. Armáda České republiky požadovala systém, který je operačně nasazený, který je vyvinutý, ke kterému je k dispozici široká škála munice a vybrala si Cezar jako nejlepší variantu. Co se týče Dity, tak Dita je český produkt, který je ve vývoji. Je to demonstrátor, ale demonstrátor, který je funkční, který už absolvoval i střelby na slovenské střelnici Záhorje a určitě má potenciál v následujících letech u řady zákazníků v teritoriích, jako je Severní Afrika, Blízký východ nebo Jihovýchodní Asie. Ale není to produkt, který už vzhledem k tomu, jak relativně nedávno začal vývoj, by měl být konkurencí pro systém Cezar, který si vybralo Ministerstvo obrany pro přezbrojení armády České republiky. I na systému Cezar bude spolupracovat český průmysl, i systém Cezar bude na osmikolovém tatrováckém podvozku s českou pancéřovanou kabinou, takže bude zaručen vysoký podíl českého průmyslu a zároveň i schopnost udržitelnosti Cezara našimi vlastními národními silami. Takže to je podstatné, že k Cezaru, i když je to původem francouzský výrobek, budeme jako Česká republika schopni zajistit jeho životní cyklus a budeme schopni zajistit jeho provozování jak v míru, tak v případné krizové situaci. Na veletrhu jste mohli třeba vidět pobíhat psa, tedy robopsa. Jmenuje se Lassi a jde o produkt německé firmy Rheinmetall. Jde o robotický dálkově ovládaný přístroj, který je připraven pro bojiště blízké budoucnosti, jak říká Oliver Mittesdorf, viceprezident pro prodej. This is another feature. We are connecting it with the Lynx, because you know, a tank, it's massive, or an infantry fighting vehicle, it's massive, but you are somewhere in situations where you have to send somebody to see what's maybe behind a door or maybe in a hideout. So, and we have identified that with the wheeled UGV, you have some constraints. With this kind of a vehicle, of a robo, actually they call it Lassi, with that kind of a vehicle, you can go into, in an urban environment, you can go to a critical infrastructure there and then look what's happening. And you know, as they say always in these American Hollywood movies, we can tell that no animal has been harmed when we are using this one. But it's not for fun. This is really a massive support for the infantry soldier when he is in an urban combat, an urban conflict. So actually this robot saves lives. Návštěvníci prvního dne veletrhu pak mohli potkat, mimo jiné, jednoho z posledních žijících veteránů druhé světové války, brněnského rodáka, stíhače 310. československé perutě ve Velké Británii, armádního generála Emila Bočka. Pan generál v doprovodu ministra Metnara prošel expozici a zajímal se o vše nové, čím disponuje armáda České republiky. Část svého programu strávil ve společnosti manažerů LOM Praha. Poctil nás svou návštěvou pan generál Boček. Pro mě to byla nesmírná čest, že zavítal na náš stánek. Mohl jsem mu prezentovat portfolio LOMu, mohli jsme si popovídat o tom, co zažil ve válce, co zažil prostě za ta léta, která strávil při armádě. A bylo to neskutečně zajímavé i v tom ohledu, že je to vitální člověk, který má neskutečný optimismus, a to si myslím, že v dnešní době je také strašně důležité. Já jsem mu prezentoval i to, co tady ukazujeme na stánku, nejenom pístový motor, motor z TV3, ale ukázal jsem i unikátní zástavbu kulometu Herstal do vrtulníku řady MI, která ho velice zaujala. Tak tady dneska na výstavě můžeme vidět unikátní řešení, je to koncept navržený společnostmi FN Herstal.
a státním podnikem LOM Praha. Jedná se o řešení umístění jejich zbraně FN MAG 58 pomocí otočného systému na palubu vrtulníků MI-17 a MI-171. Je to právě za pomoci unikátních jednoinčových kolejnic, které umí při dostatečném vystužení podlahy vrtulníků přenést velmi vysoké zatížení. No a to je právě projekt, kterým jsme se minulosti v LOM Praha zabývali. Nicméně do této chvíle se upínal na palubu vrtulníku pomocí těchto kolejnic jenom náklad, kdežto právě teď by mělo dojít k umístění i této zbraně. Je tohleto řešení natolik zajímavé, že by se vyplatilo ho chránit? Ano, uvažujeme o tom. To je řešení, které umíte nabídnout všem těm, kteří mají ve své výzbroji nebo arzenálu vrtulníky MI? Určitě, my jsme schopni to nabídnout všem, kteří právě používají vrtulníky MI, ale já jsem přesvědčen a troufnu si říct, že jsme schopni nabídnout tuto zástavbu i do jiných vrtulníkových platform, protože my umíme tu zástavbu přizpůsobit právě různé vrtulníkové technice. Mluvili jsme spolu poprvé před půl rokem o kondici LOMu. V jaké kondici je dneska? Tak já věřím tomu, že stále ten trend je vzrůstající, to znamená, nic se na tom nemění, že cílíme k tomu, aby státní podnik se dostal do pozice stabilní společnosti, která bude nabízet zajímavé portfolio nejen armádě České republiky, ale i ostatním zákazníkům, například i ze zahraničí. A v současné době a to, že jsme na IDETu, ukazuje, že tedy jsme firma, která patří mezi ty firmy, které prostě se tady prezentují, mají co nabídnout a je to pro nás veliká příležitost se potkat s těmi partnery a řešit další zakázky, další projekty do budoucna. Samostatnou kapitolou IDETu byla bojová vozidla. O překvapení se postarala společnost Zetor Defense. Je to z Brusu nová společnost, která vznikla spojením dvou subjektů, a to podniku Zetor Engineering a holdingu skupina AS. Ambicí Zetor Defense je prosazení nové řady obrněných terénních vozidel značky Zetor na středoevropském trhu. Model Zetor Gerlach 4x4 byl představen v několika verzích. Stroj je vyvíjen kompletně v České republice a mezi jeho avizované přednosti patří vysoká míra ochrany posádky při výbuchu miny pod vozidlem. Vozidlo absolvovalo testy protiminové a balistické, ty byly prováděny v Německu, v Ulmu a pochopitelně na to jsou příslušné certifikáty a dále prošlo testy ve Vojenském technickém ústavu ve Vyškově. Vždycky důležitý obchodní potenciál pro takový prototyp. Je tady nějaká šance pro uplatnění tohoto vozidla v armádách okolních států? Já jsem o tom přesvědčen, protože stojíme vedle vozidla, kde skutečně výzkum, vývoj a teď vlastní konstrukce těch prvních vozidel byla provedena v České republice a je to český výrobek, komponenty jsou pouze z Evropské unie a ta nejzazší vzdálenost tohoto komponentu je 1000 kilometrů od města Brna. Pozornost zejména při dynamických ukázkách poutalo zasloužitě multifunkční americké bojové vozidlo Oshkosh. Současná technická špička v této kategorii, kterou využívá armáda Spojených států. Pro naší armádu jde proto o možnou, velice kvalitní náhradu za současná lehká pancéřová vozidla Iveco LMV, která jsou v dnešní součástí výzbroje armády České republiky. Oshkosh nabízí řadu konfigurací, možnost instalace mnoha zbraňových systémů, včetně protitankových řízených střel. Disponuje motorem v armádní modifikaci 6,6-litrového agregátu General Motors Duramax. Produkuje výkon zhruba 254 kW, o jehož přenos na všechna 4 kola se stará 6-stupňová samočinná převodovka Ellison. Automobil o provozní hmotnosti okolo 4600 kg dosahuje maximální rychlosti 110 km v hodině a palivová nádrž vystačí na zhruba 480 km jízdy. Armáda pro 21. století ale potřebuje přístroje a schopnosti, které detekují problém dřív, než je vidět. Mezi takové exponáty určitě patřily radary pardubické společnosti Retia. Ta za radar Regard dokonce získala prestižní ocenění Zlatý IDET 2021. Retia, která navazuje na stoletou tradici podniku Tesla, vyvíjí, vyrábí a modernizuje radary, systémy velení a řízení, lokalizační, komunikační i záznamové systémy. Podle výkonného ředitele společnosti Michala Satrapy umějí jejich radary detekovat podezřelé předměty nebo osoby i přes silnou zeď. Toto je konkrétně produkt Retvis, vychází z názvu Retia Through Wall Imaging System a je to vlastně radar, který je schopen detekovat a sledovat cíle za zdí a konkrétně se jedná o osoby a o zvířata.
má 2D nebo 3D zobrazení, je velice jednoduché ho spustit a je přenosný. Na 16. mezinárodním veletrhu obrané a bezpečnostní techniky bylo ohlášeno více jak 490 firem. Každý návštěvník proto měl možnost najít si to svoje. Střelci třeba speciální noktovizor pro noční vidění společnosti Meopta, nebo zlatým idetem oceněnou zbraňovou stanici Mantis akciové společnosti EVPU Defense. Všechny prezentované exponáty vyrobené v České republice jsou také příslibem pro rozvoj českého zbrojního průmyslu.